Šumáka! Říkal jste sklenici kolalokovy limonády, cizinče? Říkal, pistolník. Pak jste limonádu vyjel. No a? Myslím, že tato mladá dáma a tento gentleman očekávají vaši omluvu, pistolníku. Bude nejlépe, jestliže před nimi pokleknete na svá špinavá kolena a nazvete se prašivým kojotem, vy páchnoucí skunku. Počítám do tří. Jestliže se neomluvíte, promluvíme Smith and Wessony. Které jsou zavěšeny proklatě nízko. Správně. Nuže. Jedna, dvě, tři. To je on, mého srdce šampion. Jsou tu dámy, pistolníku.